Ahoj všem, zdraví vás Ondra Bačina. Tak tu máme další už vlastně tradiční vánoční update Tesly. Tesla se snaží vždycky dát uživatelům nějaký ten vánoční dárek pod stromeček a většinou v tom posledním týdnu někdy kolem těch Vánoc udělá update, který přinese něco opravdu zajímavého, něco, na co jsme třeba čekali delší dobu, o čem se spekuluje a podobně. A tenhle rok to udělala úplně stejně a přináší spoustu novinek. Bohužel taková ta nejzajímavější část se týká těch nových aut s těma novejma hardwarama, což se netýká mýho auta, to znamená kdokoliv, kdo máte Teslu s autopilot jedničkou anebo AP2, 2,5, tak máte smůlu, ale ty, co už máte novější Tesly z hardware 3.0 a vejš, to znamená Tesla Model 3 a Y, tak spousta těch věcí už se vás týká. Tyhle ty věci, které jsou ty nový, tak samozřejmě já u sebe nahrát nemůžu, ale Tesla udělala tentokrát obrovskou výjimku a udělala super video k tomu, takže si ukážeme ty věci, které se týkají těch starších Tesel, které dneska seženete za čím dál lepší ceny v bazaru, a ty nové věci si ukážeme z toho videa té Tesly. Takže dost bylo řeči na začátek a pojďme rovnou na to. Novinka, na kterou čekalo hodně Apple fandů, a to je Apple Music, to znamená možnost zapojit si Apple Music přímo do OS Tesly. Mahjong, nová hra. Pak je tady potvrzení o přenosu telefonování, což je mimochodem jedna z věcí, na kterou jsem čekal, teda to je úplně mega super věc, protože kolikrát se mi stalo, že jsem vlastně přecházel do auta a automaticky se přenesla vlastně ten hovor jako do Tesly, nebo třeba manželka otevřela dveře, jsme byli někde na parkovišti a přenesla se to do Tesly, tak teď už se to bude potvrzovat. Další je vyhledávání telefonů, což je taky super funkce, která tam dlouho nebyla, to znamená, že už jde vyhledávat v kontaktech. Když si tady otevřeme, tak tady máme hovory a tady máme kontakty, ve kterých se dá vyhledávat a máme tady dokonce oblíbený. A můžete tady mít i zprávy a kalendář. To tady dřív nebylo. Pak je tady možnost vypnutí, vlastně vysouvání těch páček, když jste doma třeba, což zase může být ve chvíli, kdy chodíte kolem toho auta, něco nosíte nebo takhle, tak aby se to furt jako neotevíralo, nezavíralo. Tak je tady v sekci Vehicle a tady máme, že jakmile vy přejdete nebo odejdete, tak se ty kliky sami zatáhnou a vytáhnou. A tady vidíte, že defaultně to je zapnutý a vy, když vlastně jdete kolem auta, tak se ty kliky vám jakoby odprezentujou, vy můžete otevřít. A nebo můžete také zaškrtnout, že chcete, aby se to doma nedělo. A potom, když náhodou chodíte kolem auta a máte klíč v kapse, tak se to nevysuduje, ty kliky. Takže to je taky nová funkce. Pak je tady možnost udělat přes Tesla aplikaci, udělat prdění, takový to těch sedaček, takže na dálku to můžete udělat. A to samozřejmě vyžaduje aktuální aktualizaci. A pak je tady neustálý rainbow, to znamená, že vlastně můžete, když si to zapnete, tak bude po každý, když zapnete autopilota, tak to bude mít rainbow, což bylo něco, co bylo doteďka vlastně jenom pod Easter Eggem, když jste místo dvakrát udělali čtyřikrát, jako jste rychle zacvakali tou páčkou čtyřikrát místo dvakrát, tak se zapla ta rainbow s takovou písničkou, to jsme si mimochodem ukazovali ve videu s Easter Eggama, to si můžete podívat tady, tak teďkon už bude možný to zapnout na pořád.
Jedna z těch věcí byla taky track mod pro Tesla Model Y, co předvedli. Holiday update je vlastně taková i naše vrácení zpátky zákazníkům tu naši péči a dát jim možnost udělat nějaký dárek k Vánocům. Jedna z nových funkcí je možnost zkontrolovat kabinu, interiér kabiny, kameru v kabině, kde si můžete podívat, jak se vašemu mazlíčkovi daří, nebo případně pokud máte vniknutí přes centry. Jeden další z vylepšení je light show, kde je možný teď nastavit nově přímo na daný čas, což vám ukáže potom odpočítávání, kdy to začne, ale to, co je jako největší benefit, je to, že vám to pak umožní udělat synchronizaci více tesel najednou a oni začnou hrát dohromady. Další výhoda je Media Card, který, jak vidíte, tak ve chvíli, kdy vy zmizíte tu Media Card, tak se objeví tohleto menu velký, což vám umožní to, že dostáváme metadata, co vám máme ukázat. Další je otevření Steam z Game Storeu v vašem vozidle. Model S a Model X, díky tomu, že mají ten výkonný hardware, tak umožňuje dosáhnout vlastně počítačový gaming v autě. Je to přes Linuxovou platformu, která běží ve virtuálu a ten je propojený vlastně napřímo na tu grafickou kartu od AMD, která je ve vozidle. Umožnili jsme spárování více kontrolerů, takže pokud to hra umožňuje, tak můžete přes Bluetooth připojit kontrolery a hrát si s kamarády. My jsme taky vylepšili design map a navigace, kdy je daleko lepší a přehlednější příští odbočka a i další odbočky, které budou následovat. Pro ty z vás, kteří milujete duhu, tak tu máme neustálou duhu. Prostě jenom zaškrtnete a budete jet pořád na duze. Hlavní věc, na který jsem pracoval, tak je tady Mahjong integrace do Tesla softwaru. Je nejvíce motivační to, že nás to všechny baví a spolupracujeme spolu a vytváříme jeden společný cíl a proto pojďte dělat do Tesly. No tak jo, takže to by bylo všechno z vánočního updateu, který vám přináším trošku po Vánocích a to proto, že prostě absolutně nestíhám, byl jsem na CESu, že jo, hnedka vlastně po novém roce o Vánocích jsem měl volno, takže jsem se k tomu dostal až teď, kdy se trošku situace uklidnila a konečně jsem se k tomu dostal to natočit a mezi tím přišel další update, který ale opět zase přináší novinky pouze pro ty novější auta a to je automatický vyhřejvání volantu. Takže mě zajímá, co vám se z toho líbilo nejvíc, co vy na vaší Tesle nejvíc oceňujete, jaká byla ten největší přínos toho vánočního updateu. Popřípadě, pokud Teslu nemáte, jaká ta nejlepší feature se vám líbila a co byste rádi uvítali třeba do budoucna. Tak jo, takže jestli se video líbilo, dejte určitě like, pokud ještě neodebíráte, tak nezapomeňte odebírat a samozřejmě budu moc rád, pokud se připojíte mezi moje patrony na Patreonu. Ať vám to proudí!